Chci vás všechny, bratři a sestry, děti, mládeži, i pozdravit v této chvíli a vyjádřit svou radost z toho, že dnes můžeme spolu přemýšlet nad Božím slovem. Je to už nějaký pátek, nebo spíš nějakou tu sobotu, co jsem zde stál naposledy. Poznám to taky podle toho, že jsem si dispozici vytisknul v písmenech velikosti 14 oproti 12 posledně a vzal jsem si trošku větší Biblii. Ne, že bych snad špatně viděl, ale pro jistotu. Jsem velmi rád, že tomu tak je. Já už jsem řekl, uplynula nějaká doba, jsem rád, že Pán Bůh zase tak nějak pracoval se mnou a že opět jsem se vrátil i tady na toto místo a věřím taky, že i vy nebudete litovat. Musím přiznat, že jsem tady Rostovi, který uváděl dole, řekl, že se hodně klepu, protože zase jsem si nějakým způsobem od toho odvykl, ale věřím, že tak, jak jsem ji prosil Ducha Svatého, aby vedl vlastně celé toto přemýšlení, aby to nebyly moje slova, ale aby to byly Boží slova, které máme ve svých životech slyšet a aby to pro nás všechny bylo aktuální. Vím taky dneska, že jaksi poprvé je spuštěný ten program, že i internetoví posluchači nás mohou poslouchat a tak pokud nás někdo poslouchá, ať už z přímého přenosu nebo z později ze záznamu, tak je taky zdravím a přeji Boží požehnání i mimo tuto modlitebnu. Rád bych s vámi dnes otevřel téma, které je sice velice dobře známé, ale myslím si taky, že je trošku opomíjené. Dnešní žhavá témata v církvi jsou, myslím, jasná. Teď aktuálně řešíme otázku stvoření v 7 dnech, řešíme otázku ordinace žen, pak další takové ty naše typická témata jsou šelma, identita církve. A já si myslím, že to jsou velmi důležitá témata. Je samozřejmě potřebné o nich hovořit. Ale já si dnes s váma dovolím otevřít Boží slovo na úplně, nebo docela jiné téma, bych řekl. A snad se mnou budete souhlasit, když řeknu, že je to téma přece jen důležitější. Možná si řeknete, co může být důležitějšího, než právě tyhle témata, které řešíme. Ale já vás chci ujistit, že nechci tady dnes přinést nějaké novinky, něco nového, ale chtěl bych dneska oprášit takové staré pravdy, abych tak řekl, které nikdy nesmí být zapomenuty. Protože jestliže se tímhle přestaneme ve svém životě každodenně zabývat, tak ty ostatní věci pro nás úplně ztrácejí smysl. Když vám řeknu, že budeme dnes spolu otevírat, nebo při tom studiu budeme vycházet z Evangelia Jana 3. kapitoly, tak já si myslím, že vám okamžitě vyskočí na mysl, kde asi mířím. O čem chci dnes přemýšlet. A je to opravdu tak. Chci spolu s vámi přemýšlet o obrácení. O novém narození. Možná namítnete, jo, tak o tom, tak to snad je nám všechno jasné. Tady asi není o čem hovořit. Ale já bych vás přesto chtěl poprosit, abyste spolu se mnou dnes zaměřili svou pozornost na tuto tématiku. A možná zjistíme, že se nás to dotýká víc, než bychom si byli ochotní přiznat. Protože je velice potřebné se dennodenně touto problematikou zabývat. A tak už nám nezbývá nic jiného, než otevřít spolu Jana 3. kapitolu. Já dnes tady mám překlad Bible 21. A půjdeme se spolu podívat hned do prvního verše. Sice říkám, myslím si, že je to tak známé, že bychom to nemuseli číst, ale Boží slovo je velmi důležité číst a hledat v něm to, co nám chce Pán Bůh sdělit. Takže první verš. Mezi farizeji byl člověk jménem Nikodem, židovský hodnostář. Takže hned ten první verš nám vlastně ukazuje, kdo to ten Nikodem byl. My víme z tohoto popisu, Ellen Whiteová ještě v knize Toho věku doplňuje, že
že byl vzdělaný a mimořádně schopný tento člověk. Taky i to, že Ježíšovo poselství v té době ho velice přitahovalo. To je možná taky rozdíl. Víme, že farizové měli k němu a vlastně vůbec ti představitelé spíše averzi, ale Nikodema Ježíšové poselství velice přitahovalo. Toužil více poznat z těch jeho pravd. Dokonce píše, že studoval proroctví o Mesiáši a čím víc to dělal, tím více nabýval dojmu, že Ježíš je opravdu ten, který měl přijít. A velmi se s ním toužil setkat. A tak za ním přichází, my víme, že on se jaksi bál lídu a toho názoru těch lidí, a tak za ním přišel v noci. Druhý verš nám o tom říká, přišel za Ježíšem v noci a řekl mu, rabi, víme, že jsi přišel jako učitel od Boha. Nikdo přece nemůže dělat zázraky, které děláš ty, není-li s ním Bůh. Všimněme si, jak se snaží tak nějak jako vhodně začít rozhovor, ale v podstatě všimněte si, hned jde k řeči, hned jde k věci. To, co ho zajímá. V té otázce se ho vlastně ptá, tak Ježíši, teda kdo jsi? Učitel? Jsi nějaký prorok? Nebo mesiáš? A teď takový dotaz. Co byste asi odpověděli vy? Přemýšleli jste nad tím, přišel, říká, víme, že jsi přišel od Boha. Já jako osobně, když jsem tak nad tím přemýšlel, tak já asi bych vytáhl Biblii a řekl, tak podívej se, máš pravdu, protože tenhle text ukazuje na mě, tenhle text. A mohl by udělat mu přednášku. Vzpomeňte si, jak pan Ježíš o pár, asi pravděpodobně let později, potkává učeníků z Emaus a těm udělá přesně takovou přednášku. Od Mojžíše, že přes proroky, co se na ně vztahovalo. Představte si, kdyby ten Nikodem by seděl a by řekl, to je fantastické, no tak teď už to mám černé na bílém. Ráno svolá veleradu a řekne, panové, posaďte se, protože to, co vám řeknu, vám vyrazí dech. A teď by to krásně mohl takovým způsobem udělat. Proč Ježíš takovou příležitost nevyužije? Zdá se to nepochopitelné. Ale Ježíš vidí do toho Nikodéma a vidí, že ten ještě potřebuje prožít nebo pochopit, spatřit něco úplně jiného. A tak ta Ježíšova odpověď pro něho musela být šokující. Nejen, že vlastně vůbec, jak si mu neodpověděl na otázku, kdo je, ale dokonce mu ještě sdělil, a to si můžeme přečíst, Ježíš mu odpověděl, amen, amen, říkám ti, pokud se někdo nenarodí znovu, nemůže spatřit Boží království. On je vlastně, on mu jasně řekl, že on nemůže v této chvíli spatřit Boží království. Takže on mu ani neodpovídá a dokonce mu řekne něco takového. Nikodém se zachvěl a i trochu urazil, protože pomyšlení na to, že by Boží království bylo by tak čisté, že on by se tam nemohl objevit, to bylo pro něho skutečně šokující. Dovolil bych si přečíst tady úryvek z knihy Touha věků ze strany 104. Nikodém přišel za pánem a myslel si, že s ním bude diskutovat. Ježíš mu však hned odhalil základní pravdy. Řekl mu, nepotřebuješ ani tak teoretické znalosti, jako duchovní znovuzrození. Uspokojení tvé zvědavosti není tak důležité. To, co opravdu potřebuješ, je nové srdce. Dříve, než budeš schopen pochopit hodnotu nebeských věcí, musíš přijmout nový život od Boha. Pokud u tebe nenastane tato změna a neuvidíš všechno v novém světle, nemá pro tebe význam hovořit se mnou o mé moci a mém poslání. Ježíš tady hovoří o tom, že v této chvíli, nebo v takové fázi, v té úrovni, v jaké Nikodem v té chvíli je, není schopen pochopit, není schopen vidět. Co, prosím vás pěkně, takový vzdělanec tehdejší doby nebyl schopen pochopit a vidět? Co mu zůstalo skryté?
Udělíme si prosím pěkně v této chvíli takový test. Já bych poprosil techniku, aby nám tady spustila první obrázek. Já bych vám chtěl jenom říct, toto za chvíličku uvidíte, jste už určitě několikrát v životě viděli. A tohle je test, který se používá k tomu, aby se odhalilo, jestli člověk nemá poruchu barvocitu. To znáte. Kdo poruchu barvocitu má, tak se hovoří, my tomu říkáme, že je barvoslepý. A já bych chtěl teď s vámi udělat takový test. Budeme si říkat čísla, která vidíme, a mám takovou prosbu, jestli mezi námi bude někdo, kdo bude jaksi ochotný přiznat, že to číslo nevidí, tak kdyby zvedl ruku, budu za to vděčný. Takže prosím vás pěkně, která čísla vidíte? 8, 29. Někdo, kdo nevidí tyhle čísla, prosím? Dobře, nemusíte, pokud nemáte odvahu, není problém. Pojďme dál, prosím. 5 a 3. Vidím, že většina z nás dobře vidí. Je tu někdo, kdo nevidí tyhle čísla? Dobře, jdem dál. 12. Tak, je tu někdo, kdo neviděl? Pojďme dál. Ano, je někdo, kdo nevidí? Děkuji, takže někteří tady jsou. A teď prosím poslední obrázek. Tak tady vidíte, abyste si dokázali vžít do situace lidí, kteří některé barvy nejsou schopni vidět. Tady ten levý jaksi oddíl těch písmen, tady vidíte, tak jak jsme si na to koukali, tady je všichni vidíte a vedle. Tady vidíte, jak vypadá pohled člověka, který má poruchu barvocitu. Ty dva čísla vidí, ale ty čtyři vidí tak, jak je vy vidíte teď. Nevidí na nich zhola nic. Pro něho to jsou pouze tečky. Já jsem si to u jednoho člověka, o kterém vím, že tuhle poruchu má, ověřil a je to opravdu tak. On mi říkal, a ty tam jako chceš říct, že ty tam vidíš něco? A opravdu prostě ty čísla tenhle člověk nevidí. Děkuji, prosím, to nám stačí pro takovou představivost. My totiž v očích máme 3 druhy takzvaných čípků a každé z nich je zodpovědné za vnímání jedné z hlavních barev. Hlavní barvy jsou červené, modré a zelené. A ostatní barvy vznikají pouze mícháním těchto 3 základních barev. Takže pokud někomu nefunguje jeden ten číp, nebo ten druh čípku, které vnímají tu barvu třeba červenou, tak on nevidí barvu červenou a takové ty, které se s ní míchají. Někdo má poruchu už u obou těch druhů čípků a úplně vzácná je porucha, když někdo má všechny 3 čípky jaksi nefunkční, tak vidí pouze černobílé. Takže prosím vás pěkně, tento problém, nebo tuto problematiku jsem tady dal schválně proto, aby jsme pochopili, že tohle nám dokonale vystihuje problém, který měl Nikodém a který máme i my, s neobráceným srdcem. Problém, nebo není chyba toho barvoslepého, že nevidí ty čísla. On kdyby se bičoval, nebo kdyby se trestal, nebo se snažil, kdyby prostě napínal ty oči, i kdyby mu druzí ukazovali, podívej se, vidíš ty tady ta tečka, tahle, to je už všecko ta jako devítka třeba. On to prostě není schopný vidět. Pokud ty čipky nefungují, neudělá nic. Potřeboval by, sice věci pracují, snaží se najít nějaké filtry, které to schopné budou trošičku jaksi tuhle vadu zlepšit, ale potřeboval by zázrak, uzdravení, potřeboval by ty čípky prostě vyléčit, aby začali znovu vidět. A i my jako lidé jsme se narodili barvoslepí. Zrak je dar z nebes. Bez něj nevidíme. Bez něj nepochopíme. A proto Nikodém kouká a nic nechápe. Znovu narodit? Jinak nevejdu? Já, který dělám všechno? A jak asi se vlezu zpátky do své matky? Jak se narodit znovu? Vůbec tomu nerozumí. Proto Pán Ježíš pokračuje. Budu číst od 5. verše.
Ježíš mu odpověděl, amen, amen, říkám ti, kdo se nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Co se narodilo z těla, je tělo. Co se narodilo z ducha, je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se znovu narodit. Já se musím přiznat, že já jsem určitou dobu nechápal to, co teď Pán Ježíš tady hovoří v 8. verši. Vítr vane, kam chce, slyšíš jeho hlas, ale nevíš, odkud přichází a kam jde. O jakém větru tady Pán Bůh hovoří? Jak vane, kam chce, ty jej nevidíš, nevíš, o čem je řeč? 8. verš říká, tak je to s každým, kdo se narodil z ducha. Ježíš říká, Nikodeme, dobře mě poslouchej. Nové narození není ve tvé moci. To není něco, co by si ty sám dokázal. Je to práce Ducha Svatého. Je to nadpřirozená věc. Je to jako ten vítr. Ducha nevidíš, ale poznáš, když začne vanout ve tvém srdci a poznáš, když se začnou dít změny. To není tvá práce. A teď si toho Nikodema zase představme. Prakticky. Přišel se bavit o duchovních věcech a Ježíš mu říká, že bez nového narození je nemůže ani vidět, ani pochopit. No a když se ho zeptá, jak to má udělat, tak mu Ježíš řekne, že je to nadpřirozená věc. Dává to prosím vás pěkně nějaký smysl? To opravdu jako lidé nemůžeme nic udělat? A Nikodem se ptá, jak se to může stát? A Pán Ježíš mu zase odpovídá geniálním způsobem. Odpovídá mu příběhem. Vzpomíná na příběh, když Izraelité putovali po poušti. A teď bych poprosil děti, aby zpozorněli, pokud do této chvíle moc neposlouchali. Chci si vás vyzkoušet a kdo nejmladší se z vás přihlásí jako odpověď, tak toho vyvolám. Když Izraelité děcka šli po poušti a začali je štípat jedovatí hadi, že začali umírat. Co museli ti Izraelité udělat, aby přežili? Štípají je hadi a teď byl jeden způsob, jak se mohli zachránit. Co to byl za způsob? Víte někdo z vás? Vzpomínáte si to ze školky? Učitelé, tak vidíme, že máme mezery. Takže opravdu si nikdo nespomínáte, co museli ti... můžete i větší klidně se přihlásit. Kdo chodí do školky, má teď prostor. Tak, opravdu si nikdo nespomene? A tak tady, tak prosím, Davida. Museli se kouknout na toho hada. Takže ty chceš říct, že mě štípne had a já se podívám na sochu hada a přežiju? Že tohle jim opravdu stačilo? Že už prostě umíral, už jaksi pomalu mu stloukali jaksi rakev pomyslnou, a on se podíval na hada a žil? Opravdu taková jednoduchá, nesmyslná věc fungovala? Prosím vás pěkně, je tady někdo, kdo by mi byl schopný jaksi logicky vysvětlit, jak to fungovalo? Někdo tady vzdělaný, já bych poprosil třeba, nevím, učitelé, ti toho ví hodně. Dokázal bys nám jaksi vysvětlit logicky nějak tak prostě, jo, co se tam odehrálo na bázi těch buděk nebo něco? Pane učiteli, asi ne. Děkuju. Já si myslím, že to nedokážeme nikdo z nás pochopit, ale jedno víme jistě, že to fungovalo. Pojďme číst dál, Jan 3. kapitola 14. verš. Jako Mojžíš vyzdvihl hada na poušti, tak musí být vyzdvížen syn člověka, aby každý, kdo věří v něj, měl věčný život. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Bůh neposlal svého syna na svět,
aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něj spasen. To je Ježíšova odpověď Nikodémovi na otázku, jestli něco může pro své spasení udělat. To, co mohl Izraelita udělat pro prchající život z něho, když byl uštknut hadem, byl pohled na měděného hada. A co může udělat člověk pro získání nového života, který potřebuje proto, aby nezahynul? Je to pohled upřený na Ježíše Krista. A my víme a vidíme tady roli Ducha Svatého celou v tomto procesu. Pan Duch Svatý bude pokračovat v té přeměně toho člověka. Vždyť v pohledu tkví život, v pohledu na Pána Ježíše. Pán Bůh nás vede, aby jsme na něho hleděli. Jak můžeme hledět na Ježíše Krista? V jeho slově. Je důležité, aby jsme otevírali Boží slovo nejen jako učebnici dějepisu, nejen jako teologii, ale aby jsme zde našli Ježíše Krista. Duši nepozvednou debaty, dohadování, argumentace, ale v Božím slově musíme hledat potravu pro svou duši. Nečíst Biblii pro informace, ale pro stravu, pro svou duši. Rád bych přečetl úryvek opět z Touhy věku. Ve sporech a nekonečných diskuzích člověk světlo nenajde. Chceme-li žít, musíme se podívat. Nikodém přijal Ježíšovo učení, poučení a vzal si je k srdci. Začal zkoumat písmo jinak. Ne proto, aby o něm mohl učeně hovořit, ale proto, aby mohl duchovně žít. Nechal se vést Duchem Svatým a začal chápat nebeské království. Ježíš říká, dívejte se na mne a Duch Svatý vstoupí do vašich srdcí a narodíte se znovu. Není třeba čekat na kazatele, není třeba čekat na sobotní třídu, na sobotu nebo na páteční večer. Ale s Ježíšem, na Ježíše musíme hledět den co den, každodenně. I těm Izraelitům to bylo úplně jedno, kdy, kde, ale když umíral nebo jen zrovna byl ušknut a podíval se a byl zachráněn. Já vím, že to jednoduché není v tomto světě, který nás tolika lákadly odvádí od Božího slova. Ale Ježíš ukázal, že dokáže zvítězit v nás. Apoštol Pavel ve Filipským 1. kapitole 6. verši říká, že ten, který ve vás započal dobré dílo, je dovede až do konce. Bůh z nás chce udělat mocné dílo a chce nás změnit. Nejde jenom o nějakou kosmetickou úpravu, tak to bys mohl vylepšit, to bys mohl vylepšit. Jde o změnu od základu. Vzpomínám si, když jsem tak nějak v době, kdy jsem byl křtěn nebo po křtu, tak jsem si říkal, tak, můj hlavní problém je tohle, tohle a tohle. Tři základní problémy. První měsíc se soustředím na jeden, ten zruším. Další měsíc na druhý a třetí zase na ten třetí. No a pak už byl dobrý. Je mi 38 a pořád nejsem dobrý. Ale to, co chce říct Boží slovo, je to, že tu nejde o upravování, ale to jde o nové narození. Dovolím si přečíst, jak jeden člověk popsal své obrácení. Je to z knihy Zázrak obrácení, která mě vlastně taky i inspirovala k tomuto kázání. Chci vám vřele doporučit tuto knihu si přečíst. Napsal ji bratr Morris Vanden a věřím, že prožijete u ní hluboké Boží požehnání. A tak mi dovolte přečíst příběh jednoho z autorů této knihy, protože je to taková vlastně, on dával ty autory dohromady. Když jsem byl v posledním ročníku střední školy, měl jsem pocit, že na všechno znám odpovědi. V Boha věřila moje prababička, babička, maminka i já. Znal jsem věrouku i základní články své víry církve.
Celý svůj život jsem navštěvoval církevní školy, ale Ježíše jsem nepotkal. Byl jsem synem kazatele a vyhýbal jsem se potížím. Ovšem, mimo bohoslužbu, jsem se osobně nijak na Boha nesoustředil. O pravdě jsem toho věděl hodně, ale s tím, který je pravda, jsem se nesetkal. Vlastně mi ani nedocházelo, že bych se s Ježíšem mohl nebo měl osobně setkat. Jednoho pátečního večera jsem se stavil za kamarádem a přemýšleli jsme, jak zabít nudu. Pozval mě a dalšího kluka, abychom společně četli Bibli. Pozvání bylo mírně šokující, protože jsem oba dva znal jako svobodomyslné bohémy, kteří se nevyhýbají ani drogovým experimentům. Ty a Randy budete studovat Bibli? Jo, odpověděli váhavě. My dva. Přibližně 12 kluků a holek z naší školy se rozhodlo, že společně budou hledat Boha. Oslovili jednoho z učitelů. Pár z nás by rádo poznalo Ježíše Krista a chtěli bychom vás poprosit, zda bychom k vám mohli chodit v pátek večer a číst Bibli společně. Odvětil, že pro něj bude potěšením je uvítat. A tak každý pátek jim půjčil obyvací pokoj a s rodinou zmizel někde v domě. Po nějakou dobu se tam skupinka scházela a program byl velmi jednoduchý. Četli si o životě Ježíše v evangeliích a povídali si o něm, co pro ně Kristus znamená. A také se společně modlili. Nic víc, jen tyto tři věci. Pozvali i mě. To nemáte v pátek večer na práci nic lepšího? Nechápal jsem. Tak to jednoduše zkus a uvidíš, nabídl Chris. Nevěděl jsem, že během čtení narazili také na téma přímluvné modlitby a začali se modlit jeden za druhého. Vyhledli si jednoho kluka a jednu holku ze školy, kteří viditelně projevovali nezájem o duchovní věci a modlili se za ně také. Chtěli zjistit, zda má modlitba má nějaký vliv, a proto si vybrali ty nejtěžší případy, aby bylo zřejmé, že to funguje. Nevím, kdo byla ta dívka, ale vím, jak se jmenoval ten chlapec. Jednoduše se modlili za mě. Aniž se mě předem zeptali, zda s tím souhlasím. Váhavě jsem svolil, že v pátek přijdu. V duchu jsem si umínil, že budu dělat vše proti. Chystal jsem se vznést některé nezodpověditelné náboženské otázky a bavit se tím, jak si budou namáhat mozečky a hledat odpovědi. Těšil jsem se zvláště na jednu, ohledně svobodné volby a božího předzvědění. Byl jsem si jist, že je na to chytím jako ryby na údičku. Dovedete si představit mé překvapení, když jsem zjistil, že se vůbec nesešli, aby diskutovali o náboženství. Závorce, vzpomínáte na Nikodéma? Tématem jejich hovoru byl Ježíš. Co pro ně znamená a také jak společně objevovali, co oni znamenají pro něj. Zjistil jsem, že je těžké změnit téma hovoru na náboženské věci, když všichni chtějí mluvit pouze o Ježíši. Nakonec jsem seděl bez dechu, naslouchal tomu, jak ostatní se srdcem mluví o tom, co pro ně Ježíš dělá a proč mě milují. Když lidé vyjadřují, co pro ně Ježíš znamená, je těžké s nimi polemizovat. Vyjadřovalo z nich takové nadšení víry z Ježíše a já jsem neměl šanci je o ně okrást. Hodinu a půl jsem je sledoval a poslouchal. Nakonec řekli, teď se budeme modlit. Klekneme si a budeme s Kristem hovořit konverzačním způsobem. Začali mluvit k Ježíši. Neříkali věty, tak jak se říkají běžně, ale mluvili na Ježíše, jako kdyby byl jejich přítel. Náhle jsem měl pocit, jako bych poslouchal čísi soukromou konverzaci. Obyvací pokoj působil, jako by se jednalo o trůnní sál nebes. A pak se to stalo. Přistihl jsem se v okamžiku, kdy se za mě blízcí přátelé začali modlit, mi začali po tvářích stékat slzy. Nechápal jsem, proč brečím. Rozhodně jsem nepřišel řešit si sem své problémy a přesto jsem byl přemožen emocemi. Odvrátil jsem se, aby si toho nikdo nevšiml. Modlitba v zápěti skončila a místnost se vyprázdnila. Začali jsme si povídat o tom, co se stalo. Zůstal jsem tam pouze já a moji dva kamarádi. Vyprávěli mi o novém narození, jak člověk začne vše kolem vidět jinak a že Ježíš chce být mým přítelem. Najednou mi to všechno dávalo smysl.
Poprvé jsem si uvědomil, že křesťanství nespočívá v tom, co víte, ale v tom, koho znáte. Domů jsem se vrátil dlouho po půlnoci a když jsem se druhý den ráno probudil, přečetl jsem jedním dechem celou knihu Římanům. To je úžasné, běželo mi hlavou. Najednou mi víra, důvěra i poznání Boha jako přítele připadají tak samozřejmé. Nikdy předtím jsem Biblii nečetl obrácenýma očima. Táta nakoukl do pokoje a když uviděl, že čtu Biblii, málem padl do vyvrtky. Seběhl ze schodu a ve dveřích křičel na mámu: Líčte Biblii! Nevěřícně na ně pohledla a vyběhla nahoru, aby se o tom sama přesvědčila. Když jsem šel dolů, seděl jí nad snídaní. Přisedl jsem si a stěží jsem dokázal ovládnout nadšení ze zážitku, který jsem předchozího večera prožil. Rozechvělým hlasem jsem vysvětloval: Tati, viděl jsi, že víra není o tom, co děláš, ale že zásadní je to, koho znáš? Ježíš se mnohem víc zajímá o to, aby se stal naším přítelem. Víš, že když budeme jeho přátelé, změníme se? Miluji svého otce, kazatele, za odpověď, kterou mi onoho osudného rána dal. Mohl říct: Ty troubo, posledních 20 let neříkám a nepíšu o něčem jiném. Ale co zmyslel, když jsi seděl ve sboru? Mohl, ale neřekl to. Místo toho se na mě otočil a s úsměvem pronesl: Není to úžasné? Ježíš touží podobnou věc prožít i s každým z nás. Možná to nebude úplně tak stejné, jak to bylo, ale chce, aby se zkušenost obrácení, zkušenost změny pohledu stala každodenní praxí. Když svůj život upřeme na Pána Ježíše a budeme skutečně Boží slovo studovat nejen proto, aby jsme jaksi věděli, kdo kde byl, co byl čí syn, který byl v pořadí, znát příběhy, to je důležité a dobré, ale nemůžeme číst Bibli jenom tímhle pohledem. My potřebujeme v ní vidět Pána Ježíše Krista, protože to, že můžeme Bibli znát horem dolem a neznat Ježíše, už nám jasně dokázali i učenci doby Ježíše Krista. Přečtěme si prosím ještě jeden text, který je zapsán u Efeským 3. kapitoli. Efeským 3. kapitola. Je to krásný text, který nám vlastně, kde nám Pán Bůh zaslibuje právě to otevření těch očí. Efeským 3. kapitola a od 14. verše po 20. Proto klekám na kolena před Otcem, jehož jméno nese veškerá rodina na nebi i na zemi. Kéž vás jeho duch podle bohatství jeho slávy posilní ve vašem nitru. Kéž Kristus přebývá skrze víru ve vašich srdcích. Kéž jste zakořeněni a ukotveni v lásce, abyste spolu se všemi svatými mohli postihnout, jaká je šířka, délka, výška i hloubka. A poznat Kristovu lásku přesahující chápání, abyste byli naplněni do veškeré plnosti Boží. Ten, který v nás působí svou mocí, je schopen učinit nesrovnatelně mnohem víc, než cokoliv, oč prosíme, nebo si jenom vůbec dokážeme představit. Není to nádherné, co nám Pán Bůh zaslíbil? Jaká je jeho moc? Všimli jste si, v tom textu máme napsáno, že celá trojice se o to snaží. Kleká na kolena před Otcem, ať vás jeho duch posilní ve vašem nitru, kéž Ježíš přibývá skrze víru ve vašem srdci. Celá trojice pracuje na tom, aby jsme objevili, jaká je šířka, délka, hloubka i výška Boží lásky. Chtějí uzdravit ty naše oči, aby jsme všechny ty číslice, které tady byly, viděli. Možná někdo z vás namítne, že je to takové trošičku teoretické. A že by bylo dobře říct taky nějak prakticky, jak to vypadá. Ale věřím, že tento příběh nám mnohé ukázal. Ale možná máme otázky, jak vypadá život obráceného člověka? Jak poznám, že Pán Bůh působí na lidská srdce? A tak já bych chtěl v této chvíli poprosit své spolupracovníky, které jsem požádal o rozdání
lístečku. Chtěl bych každému z vás darovat takový lísteček, tak už můžete vyjít, pánové tři, s kterýma jsem se domluvil, můžete začít rozdávat ty lístečky. Je to takový self-test, takový autotest. Test každého z nás. Aby jsme si, když jsou tam takové čtyři body, čtyři otázky. A když se na ně podíváme, když si na ně zodpovíme, tak můžeme vidět, jaký je ten můj osobní život. Prosím, vemte si každý svůj, ne do rodiny, protože tady rodina v tomhle procesu hraje malou roli. Tady je důležitý já jako jednotlivec a Ježíš Kristus jako vztah nás dvou. Vemte si, prosím, a podívejme se jenom v této chvilince krátce na tyto čtyři body, které nám chtějí ukázat a které nám mapují na tom, jak jsem daleko či blízko a jestli jsem to znovu zrození prožil i ve svém životě. Ten první bod, první důležitá věc, je Ježíš Kristus středem mého života. Apoštol Jan tam v 1. Janově 5.12 říká, že kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. A proto tady je jasné, že my můžeme sice velice jednoduše říct, ano, Ježíše, toho já miluji. Ale tím, že trávím čas v jeho blízkosti, tím to vlastně dokazuji. Pokud je skutečně Ježíš středem mého života, tak první i poslední, které budu dělat s ním. První kontrolní bod. Druhý. Zajímám se do hloubky o Boží slovo. Zase v 1. Petrově 2.2 máme takovou připomínku, že tak jako nové rozeňata touží po mateřském mléku, tak i my by se měli toužit po Božím slově. A tady i právě ta myšlenka, kterou jsme slyšeli v tom příběhu. Když člověk prožije nové narození, tak tu Bibli touží studovat. Není to pro něj, a měl bych si otevřít, tak kapitolu aspoň večer. Touží. Objevuje se obrovský hlad po Božím slově. Tuhle změnu v nás udělá Boží duch. Třetí verš. Vedete smysluplný modlitevní život. Modlitba je dýchání duše. Tenhle příměr velice dobře známe. A člověk, který komunikuje s Pánem Ježíšem, se touží taky modlit. A čtvrtý bod. Prožíváme denně duchovní skutečnosti. Není to třeba jenom sobota, nebo možná jenom sobotní dopoledne, nebo jenom večerní pobožnost. Bohoslužba je dennodenní odevzdávání a chození s Pánem Bohem. Prosím, nechte si ty lístečky, založte si to klidně do Bible a čas od času se k tomu vraťte a podívejte se na svůj život a přijďte opět k Ježíši Kristu, Duchu Svatému a říct, já potřebuji, aby si zase ve mně zažehl znovu tu změnu, protože to není, že jednou ten člověk, který jak popisoval svůj příběh, neznamenalo, že od té doby už měl se vším po problému. Tak to není. Tohle potřebujeme denně prožívat. Chci ukončit naše přemýšlení příběhem. Lee, to bylo jméno chlapce a byl to právě ten chlapec, který tady popisoval svoji zkušenost. Vyrůstal a přátelil se s dívkou, která se jmenovala Kelly. Už jejich rodiče byli spolužáci a tak se skutečně znali od dětství. Chodili spolu na základní, na střední a dokonce i na vysokou školu. A tak se opravdu znali, trávili spolu hodně času, povídali si o mnohých věcech, radili se a prostě vyrůstali spolu. A přátelé jim počase říkají, prosím vás, proč vy dva spolu jako nechodíte? Vždyť vy jste úplně ideální, znáte se velice dobře, evidentně si vyhovujete, prostě všechno je super. A oni tak nad tím mávli rukou, ale pak, když už se přidali i rodiče a řekli, no ty ale fakt, dívej se, vy jste úplně jak jeden. A tak si řekli, tak to zkusíme. Protože ten Lee se podíval a říkal si, to je fakt, ta holka je úplně ideální, jo? To, co si představují u holky, je úplně skvělé. Je pěkná, je šikovná, chytrá, sportovně založená, duchovně založená.
No prostě ideál. Přijde vám to taky jako ideál? Asi jo. A tak si řekli, dobře, začneme spolu chodit. A co myslíte, jak to dopadlo? Prosím? Narazili na nepřekonatelnou věc. A to bylo? Nebyli schopni se do sebe zamilovat. Prostě nešlo. Nepřicházelo. Zkoušeli to. Pracovali na té zamilovanosti. Logicky si zdůvodňovali, že přece teď my jsme pro sebe úplně vyvolení už. Chodili na rande. Prostě romantické chvílky, dárečky, všecko. Ale prostě nic. Navzdory tomu všemu žádný plamen nevzňal, ani jiskřička dokonce. Bylo to, to popisuje, že bylo velice frustrující najít konečně toho pravého, říct si, to je ono, ale prostě se nebyt schopni zamilovat. A když se měli držet za ruce, nebo se tulit, nebo líbat, nic nepřicházelo. A tak to vzdali. Nešlo to. Za nějakou dobu Lee potkal Marii. Ani nevěděl, jaká je, ale chemie zafungovala okamžitě. Nebyla to jiskra, ale jak ten sám ten autor popisuje, byla to nukleární reakce. Do roka se vzali a dodnes se tulí, vodí za ruce a objímají. V čem byl rozdíl? Stalo se něco, nad čím nemáme kontrolu. Nemáme nikdo z nás kontrolu nad zamilovaností. A ta přišla. A já v příběhu, nebo ve světle toho příběhu jsem začal přemýšlet sám nad sebou. A třeba sestry, taky máte někdy pocit, že naše křesťanství je pouze sňatek z rozumu? Že se někdy do toho nutíme? Že se chceme zamilovat, ale že to nějak nepřichází? Že se nutím číst Biblii, že ji chci číst, ale nechce se mi. Nelze být, bratři a sestry, křesťanem, protože to je logické, protože je to rozumné, protože to prostě všechno do sebe zapadá. Není možné se přinutit k lásce. To je prostě zázrak. A ten zázrak chce Duch Svatý vykonat i v mém životě. On nechce, ať se trápím tím, že jsem křesťan, ale ať se z toho raduji. Nenarodili se kdo z vody a z ducha, jak říká Pán Ježíš, nemůže spatřit Boží království. Jaký prostor dáváme Duchu Svatému v našich životech? Nebo se věnujeme jenom věrouce, znalosti, docházce? Ale Duch Svatý, Pán Ježíš, to jsou pojmy nám známé, ale ne my osobně známe. Hledíme na Pána Ježíše Krista jako ti Izraelité na toho měděného hada. Náš vztah k Pánu Ježíši, naše manželství, musí být založeno na silném vztahu lásky. A ten Duch Svatý je schopný zažehnout. A to musí taky jiskřit. To musí být taky ta nukleární reakce, kterou popisoval ten mladý muž. On je schopen denně v nás tuto lásku vyvolávat a stále ji udržovat. A tak nás si vyzve na závěr, nespokojíme se s všedností v našem křesťanství. Nespokojíme se s jízdou po dobře vyjetých kolejích. Prostě tak to dělám vždycky, tak to dělají rodiče, tak to budu dělat já. Ale to bude mít jenom formu, nebude to mít ten vnitřek. Nespokojme se s dobře hraným předstíráním. Prosme Ducha Svatého, aby nás přetvořil, aby jsme to nové narození prožili. Každý z nás to potřebuje. A tak vyvyšujme Ježíše Krista každý den. Prožívejme znovu zrození každý den. Nezapomeňme, že pouze v pohledu tkví život. V pohledu na Pána Ježíše Krista. Amen.